Pašák! Daddy! Tak si šikula! Tak si šikula! Ano! Daddy! Tak si šikula! Tak si šikulka! Ano! Daddy! Tak! Tak si pašák! Daddy! Kousek couvněte. Tak! Daddy ke mně! Ještě ne. Tak si šikulka. Už stáčíme. Tak. Výborně. Tak si pašák. Tak si šikulka, daddy. No ano. No ano. Tak si šikula. Šikulka, daddy. No. To je super, že? Tady. Tam zabořil, no, do toho vkeře. Viděla jsem. To je super, že? Tak si pašák. Tak si pašák.